přátelé, vítám vás na přednášce, která je netypická. Jak vidíte, máme hosta, což se často nestává, to ještě nevíme, je to z velké dálky. A tento host se s vámi jistě rád podělí o to, co jeho kultura přináší, jak vypadá. Podle vašich dotazů těch je tu opravdu mnoho. Nemusíte říct ani slova, je to dotazy na celou přednášku, ani snad všechny nestihneme. Takže pojďme, posadíme se, začneme tedy. Namaste, Palány vás chce pozdravit. Palány s vámi Chinapa je jeho titul, nebo jeho jméno, celé, a je indickým knězem, který má schopnost číst slovo hindu, což není mnoho lidí, protože tuto ten jazyk znají už vlastně pouze nádiové a ostatní indové nikoliv. Je to prastarý jazyk, který byl používán před 5-8 tisíci lety a ten jeho jazyk do té doby tamilština proběhl vývojem, čili dnešní Tamil již toto písmo ani tuto řeč není schopen přečíst. Ale nejde jen o palmové listy, jde o celý okruh dalších otázek, které byste mohli a pokládáte tady v těchto dotazech. Tak, nejtěžší otázku jako první. Pane Palany, můžete prosím prozvědět, kolik vám je let? Pokud můžete, ten můžete nevadit. Je mu 41 a od zítřka 42. Počítají to ovšem naplněné roky. Tuto přednášku má k narozeninám. Tak. Tady je otázka, zdali jsou v palmových listech také informace o nějakých dávných civilizacích, předchozích. Not Kannada, but it is include all the story about the people, so we want to say so about the civilization. Zahrnuje to pouze příběhy lidí, které pak určují další osudy celého kontinentu. Ano, čili není to, on trochu se vymezuje vůči listům pro kontinent, pro zem, a mluví o tom, že každý list je osobní a skrze osobní cestu lze nakonec poznávat i tu společnou cestu národa, místa a tak dále. Jak vypadá průměrný den průměrného Inda a průměrné indické ženy? Normální aktivity a normální povinnosti, takže ten, kdo je zemědělec, tak ten jde na pole, ten, kdo je duchovní člověk, tak ten jde do chrámu, všichni dělají své povinnosti. So it's not difficult. So what other activities every day they want start in the morning? Není to těžké, ale musí začít již od rána své povinnosti. So most of the agriculture people start wake up in the 4 o'clock, then they will start the making everything agriculture. A například zemědělci stávají ve 4 hodiny ráno, aby mohli začít s prací. So what is agriculture very hard in India? Ale právě pro ně je to v Indii poměrně těžké, velmi těžké. Because most of the people use only like in actual things, they all use the bullet for clean everything, the land and prepare the land. Protože užívají pouze přírodních prostředků, takže například na sklizeň užívají díky. Because only few people, only rich people, landlords, they are only going to use some tractors, some machine. A traktory a nějaká technika je pouze pro bohaté lidi. Každá z těch prací je vnímána jako samozřejmě normální, takže
vlastně celá ta společnost se toleruje v tomto pohledu, a když je zde třeba systém kastovní, tak to není systém rozdělení, ale systém stavu. Nerozděluje, ale popisuje stav. Pojďme dál. Před takových listů ukazuje události, které jsou buď to neměné a stane se to přesně tak, anebo jsou neodvratné, nebo které mají karmický význam, nebo dle jakého klíče vybráno to, co se zmiňuje v tom listu z toho osudu, toho jedince. Kolik má každý člověk průměrně palmových listů? Můžu začít to poslední? Ano, dobře, a jednoduchá. How many palm leaves does a normal person have? It depends on people. Somebody have 7 palm leaves, somebody have only 1. Depends on the people energy, destiny. Záleží na energii daného jedince, na jeho osudu. A někdo má jeden palmový list, někdo třeba 7. Somebody have no palm leaves. A někdo nemá žádný. Yes. Dobře. Jsou to události v těch listech, které mohou nastat, anebo jsou tak pevně předurčené, že musí nastat vlastně bez změny, pokud to dobře chápu, jsou neodvratné. Are there things in life, the situations that are about to happen, are they fixed? You can't change them, or is it possible that they will change? So that's why only somebody have any bad things, some bad timing, so in that time it will going to attack very strongly. So by the remedies, we're going to minimize the bad things. A pokud má někdo zrovna špatné období, tak se mu může stát, že ho napadnou nějaké zlé události, ale to jsou ty modlitby, které mohou pomoci toto minimalizovat. So good things, everything will happen, but anything bad things, we want to minimize the problems. Takže jde o to, že dobré věci se stanou, ale u těch zlých, tak se snažíme zminimalizovat ty problémy, které mají přijít. Na jedné straně je to rada čtenému, popis osudu, ale významnější stranou je modlitba, či pomoc duchovní pro jeho život. Do kterých dob se Rishiové rodí a proč nejsou v dnešní době zrození? In that period? In what period? This 5,000 years back. Mm-hmm. Rishiové se narodili před 5,000 lety. And why don't they grow in this period? You know, that's why the period is going to development, civilization, and everything is going to change. So that's why it is not easy. There are lot, they have lots of duties, and also their duties are finishing. So that's why lots of spiritual people like ambassador in the all over the world. So they are sharing the energy. Civilizace se vyvíjí a vlastně pokračuje dál a jejich úkol už skončil. Oni jsou vlastně takový poslové, ale pořád jejich na cestě, pořád jejich na světě, na celém světě. So when Rishi says that, that time there are only the spiritual people. Then after lots of population. So how God sent the 7 Rishis? Then like this, after 7 Rishis, send the lots of spiritual person like this. Like this, the spiritual spread all over the world. A sice bylo původně pouze 7 rishiů, ale nakonec se podařilo rozšířit vlastně i tím, jak přibývalo obyvatel více a více duchovních lidí, kteří se rozprostřeli po celém světě. So that depends how the development of the world, so situation also really changes. A záleží na vývoji světa, pak se může situace měnit. Okay. Jakým způsobem pracovali Rishiové? To jest, byli to média, jasnovidci, nahlížeči do jiných dimenzí? How did Rishis work? Were they able to see the future, or were they like a medium? So they have connected with the gods, they have extra knowledge. So they are thinking about the people. So one of this person is going to born in this world. How the destiny, how the life is going to the people. So they are thinking and write up in the palm leaves. Rishiové byli spojení s Bohem a měli vlastně takové extra vzdělání.
a byli schopni vidět jednotlivé osudy a jak ty osudy budou probíhat a na základě toho je sepsali. So in this period one of the like human beings going to born in this world, so in the this human beings character is like this, name is like this, parents name and everything like this, so everything clear all the time. Byli schopni napsat, že se narodí ten konkrétní jedinec do té konkrétní doby, byli schopni ukázat, jaký bude jejich charakter, říct, jak se budou jmenovat například jeho rodiče. So what are the duty for them in this birth and how they are going to win and how they are going to get the palm is what is the proper time, so they are writing everything. A napsali o povinnosti těchto jedinců, kterou mají tady na světě, a také napsali přesný čas, kdy dojde ke čtení z palmového listu. So when the proper timing coming, so people come and know the prediction. A jakmile přijde ten správný čas, tak lidé navštíví knihovnu palmových listů a budou mít předpovědi. See, here we can say everybody has a palm leaf, give thumbprint, you get your prediction, not like this. If there, give the prediction, if no, it's no destiny. Nedá se říct, že každý, kdo odevzdá otisk palce, bude mít předpověď z palmového listu. Vždy to závisí na osudu. Yes. Další otázka je, když je pouze jedna knihovna palmových listů, jak to, že další palmové listy z osudy lidí mají i další indové doma ve své knihovně a věžby po podivu jsou přesné? No, ono je to složitější. Není jen jedna knihovna, ale dobře, povídejte. How's it possible that there's only one family library but still some families yes. in India they have bundles at their home? Yes. So we are going to change the bundles. Suppose I have some bundles, so my neighbor has some bundles, suppose somebody given thumbprint, so there are no palm leaf, so I ask them, this little palm leaf is there, then please send it to me like this. Oni se ty jednotlivé svazky palmových listů také mezi sebou například vyměňují. Pokud má soused nějaké svazky, které jsou potřeba u něj, tak si je promění, takže tam to funguje tak. So everybody after finish the work, everybody must want to return to the bundles to the library. Ale platí, že vždycky po skončení práce je nutné odevzdat svazky zpátky do knihovny palmových listů. So like this, every time you come to library, then it's down library, so where they are given to somebody, they are calling to them, then come back to library, then I get from the library. Mm-hmm. Takže je potom možné vlastně skontaktovat tu knihovnu, tam si vlastně nějaké svazky vypůjčit a funguje to. Po získání svobody Indie, indická vláda udělala krásnou věc, asi že to národní bohatství, koncentrovala a ochránila. Proto ty svazky se mohou půjčovat pro ty rodiny, které náví. A pak se musí vrátit. Ježby Rishiů jsou tisíce let staré, takže byly určeny mnohým lidem v průběhu tisíciletí. A nebo jen pro lidi v určitých údobích. Čili otázka zní, že zda čtení z listů probíhá kontinuálně, a nebo zda se čto jenom některých období. Do you do predictions like continuously or only in some certain periods, like in 21st century or only 21st century or like in medieval age? Čili je to bez konce a žádný čas nebyl přenušením čerby z palmových listů. V Německu byly publikovány věžby z palmových listů pro Evropu. Ptáme se, jsou pravé, aby byly někdy věžby pro celý svět vytvořeny jako pro celek? Yes, sometimes it will happen because that's why. So some important person is going to see, say we say about the well. Je možné, že se to stane, ale zase se to vztahuje k člověku. Tento člověk musí být natolik důležitý, aby se tam mluvilo potom. Nositelem rozhodování, čili my bychom potřebovali, aby třeba dnes šel na čtení pan premiér, a jelikož je to člověk, který rozhoduje nejvíce, a podle toho by jsme poznali, jaký je osud naší země. Yes, you are the head of your family, then you are with them, you are administration your family. So we are going to find out your family and everything.
So it's like that any other person, like what is his position, what is his duties, so we can see depends the people. Záleží vždycky na člověku, pokud jste třeba hlavou rodiny, tak vám dá předpověď týkající se celé vaší rodiny, ale pokud jste například hlavou státu nebo nějaký politik, tak zase může říct něco o situaci ve státu. Vždycky záleží na pozici. So it means get the point from the responsible people. So suppose president is the responsible of this country. So we get message from the person about the country. Takže například předpověď o vaší zemi můžete získat od prezidenta, který je zodpovědný za tuto zem. Pro ty z vás, kteří jste se nikdy setkali s předpověďmi, pak je třeba říci, že v mnoha případech se jedná o vlastně poznatky, které nelze získat jinak, jsou naprosto přesné, lezby včetně dat a přesných jaksi hranic událostí. V těch nejlepších případech je celá věc vlastně 100% přesná a jelikož máte svobodnou vůli, pak i vlastní provedení toho osudu záleží také na vás. Není to uměná jaksi jediná cesta, ale je to cesta, která je nejpravděpodobnější, která je tam napsána. Pro jaké národy a světadíly je nejvíce zapsáno věždeb z povolých listů a proč? Are there any specific countries or nations who have the most families prediction? And if so, why? Like for example, are there any nationalities like Spanish people, English people, Czech people? It's not like this. All over the world, different your destiny. Who are all in the world, destiny everybody has. Takhle to úplně není, záleží to na osudu, takže ten, kdo má v osudu, že se setká s palmovými listy, tomu bude čten. Bez ohledu na národnost nebo místní příslušnost. Yes. Of state, religion. Yes. Čili hlavní je ta jasnovidná, nebo ne, ona to není jasnovidná, ale hlavní je ten vnor, toho lišie, který určuje, kde, kdy, kdo. Přijdete dnes, list nebude, přijdete zítra, list bude. Je to vázáno i na čas. V jakých prostorách docházelo u lišiů k tomuto vidění do budoucnosti? Údajně to byly vrcholy chrámových pyramid, které se údajně nazývaly Vimany. Vimans. They have some caves and they have some ashram, so they are all sitting and there are lots of students are sitting. In that time, they are in the meditation, then start the process in writings. Měli nějaké jeskyně a chrámy, kde bylo společně s nimi i mnoho studentů a pak mohl začít proces psání. Čili listy jsou dílem těchto dílem? Ano, čili listy zapisovali i studenti. Zapisovali je tenkými lidly, které narušovaly povrch listu a ten povrch byl potom vyplněn barvivem, takže ty líhy se staly viditelnými. Když jsi se vám přirazil ukázat palmové listy na ukázku, vzpomínáte? Tak. Rishi byl v hluboké meditaci a telepatii velmi vyspělým studentům. Čili to byly velmi, rovněž velmi vyspělé osobnosti, bytosti, duchovně. Vimany byly také i tehdejší létající zařízení, takže ve dvojsmyslu Rishiové létali jakoby duchem v dobrém věštění. Yes, in the ancient time like this, they have lots of powers. Now only we know about the flight. This is a technical version. But in the past, they are using some spiritual way. They have some power to flying and everything. Dříve existovaly různé síly, různé duchovní síly, takže byly třeba schopni i létat. Dnes jsme v technické době, takže je to jinak. So the ancient time, everything is there because of the spiritual way. Now,
there are knowledge, then there are, now is the missionary life. So that's why they are making the missions. Dříve bylo možné takřka všechno právě prostřednictvím toho duchovna, těchto sil duchovních, ale dnes už to vlastně zvládáme jenom tím, že vybudujeme nějaký přístroj. That is a spiritual world, this is a missionary world. That is different. To byl duchovní svět a tohle je technický svět. Jak vnímáte území České republiky z hlediska duchovního? Jaký zde vnímá ten duchovní vliv, duchovní význam? Jaký vývoj v nejbližším období, to asi těžko odpoví, jak jsme si vysvětlili, má i jako republika zřejmě svůj stát svůj nový města, že nemá, to jsme si řekli přímo. Not totally Czech Republic, but who are all involved in the spiritual. I was on the people from the university, so everybody follows. It is good movements and good developments. Ne všichni lidé z České republiky se věnují duchovní oblasti, ale potkal mnoho lidí z univerzity lidí a tam viděl vlastně vývoj dobrým směrem. Because all the people want some changes, so somebody is ready to change. They are all in the spiritual now. So somebody want to change, but it is difficult for them. So it must in the future, maybe they are for us. Všichni lidé by se totiž měli chtít změnit. A pro některé je to možné, pak se nastupuje ta duchovní cesta. Pro ty, které ne, tak třeba někdy do budoucna. But this spiritual activity is also appreciated, because this is not easy for here, but people interested in spiritual. Ale líbí se mu, že se lidé zajímají o duchovní oblast. So this is a good moment and this is a good response for the spiritual. Takže je to dobrý moment, ale zároveň je to i zodpovědnost. So that maybe in the future everything going to lots of people know about the spiritual and they want the spiritual life, peaceful life. So everybody is going to enjoy the spiritual food. A možná v budoucnosti bude čím dál tím více lidí, kteří se budou chtít věnovat duchovní oblasti. A budou chtít najít klid v životě. So just they are started, so in the next generation, maybe most other people enjoy the spiritual, lots of changes in the Czech Republic. A teď se teprve začalo, ale je možné, že do budoucna se budou přidávat generace a generace a zde v České republice bude mnoho změn. Co vás v naší zemi nejvíce překvapilo? What has surprised you the most in the Czech Republic? What was the biggest surprise for you here? Biggest surprise is spiritual. Největším překvapením je duchovní oblast. Because everybody is Europe people like this, so they are only drink and like with the girls and cigarette like this. But now I am see lots of pure spiritual people. Protože se o Evropě říkalo, že se zde hlavně pije, chodí se za dívkami, kouří. A on najednou vidí, že je tu mnoho duchovních lidí. So not only as a spiritual, because lots of people spend the spiritual in Europe, but most of the people interested to change the life a vegetarian, because it is not easy, but they are ready to change everything. This is the successful of the spiritual moment. A mnoho lidí chce nastoupit duchovní cestu a vidí, že je zde také mnoho takových, kteří se chtějí změnit a chtějí vlastně být vegetariány. Což je úspěšný moment a je to krok kupředu. So definitely that this moment is going to get a successful in the future. A pak, když dojde k takové přeměně, tak může být v budoucnu tato cesta úspěšná. Dobře, a na druhé straně, s jakými největšími předsudky se setkal o Indii zde, nebo se setkává? Předsudky o Indii, tady našich lidí. Whenever some positive is there, negative compulsory is there. Otherwise, it is not interesting. Říká, že
že obojí, že nejde, aby existovalo pouze dobro, musí existovat i protiváha. So whenever you are going to start anything, somebody say any arguments and a rumor, so they all say what he is doing. So he is look like a mad. What is he mad by doing like this? A platí, že když začínáte dělat něco nového, tak se objeví mnoho odpůrců, kteří si o vás například myslí, že jste se úplně pomátli na rozumu a co to děláte. Because their mind is like this, we can't do anything. Protože jejich mysl je taková a s tím my nic neuděláme. So what are our duty, our way? We want to go follow our way. Ale my bychom měli následovat naší cestu a to, co je naší cestu. So who are all experience, who are all going to explain about the life, explain about the spiritual, they are all followers. But who are all don't follow, they are all asking, where is the God? I want to see the God. But it is not easy. Takže ti, kteří mají mnoho zkušeností životních, tak ti mohou vlastně nastoupit tu duchovní cestu. Ale ti, kteří se jenom ptají, kde je Bůh, já ho nevidím, tak pro ty to není tak úplně jednoduché. So it is his destiny, it's his destiny. We can't do anything. Ale to je zase jejich osud a s tím my nic nezmůžeme. It must sometime it will come, then they can realize, then they come, they know everything about that after, later. A někdy se také může stát, že si některé věci uvědomí až později. So that's why whenever is no negative, then positive also no action. So whenever negative, then only the positive is going to get the more action. A kdyby neexistovalo to záporné, tak vlastně to kladné by nešlo kupředu. Nebyla by tam žádná akce, takže proto musí existovat oba póly. So it's not only India, other places negative is there. A není to takhle jenom třeba v Indii, je to všude. Yes. Proč podle pana Palamyho pro ženy nejsou některé duchovní aktivity také jednoduché? Tak jednoduché. Why some activities are very difficult, some spiritual activities are very difficult for women? It's not difficult that the activities, it's we want to give the rest to the women. Relax. Nejsou to těžké aktivity, ale chceme, aby si ženy odpočinuly. Because girls are very soft energy. Protože dívky mají velice jemnou energii. So boys are very strong energy. A chlapci mají zase silnou energii. So that's why we don't want disturb their soft energy. Keep it soft, it's soft. A proto vlastně nechceme rušit tu jemnou energii. So that's why everything is soft to work for the women. Proto by ženy měly dělat jemnou práci. So men want to do the hard work and it means man is a protection for the families. A muži zase naopak tu tvrdou a měl by ochraňovat rodinu. So that's why. Proto. V čem jsou tedy ženy horší? A v čem lepší než muž? Ale bylo to věze. In what activities are women worse than men? And in what activities are they better? It's not like this. Not anything worse. So we must share everything. Není to tak, že by byly v něčem horší. Je to o tom sdílení. So only one thing is no angry. Ale nejdůležitější věcí je nebýt vzteklý. If no angry, everything is going to soft. Pokud nebudete vzteklý, tak všechno půjde jemně. Dobře. Tak, jdeme dál. Jaká byla v Indii i ve světě civilizace v době, kdy byly psány svědky? During the period when the Rishi were writing the palm leaves, how did the civilization in the whole world look like? How was the civilization when Rishi were writing the palm leaves? So they are thinking about you, and the same time they are thinking about your all the activation. So how your life is going to, your lifestyle and everything. They know about the how it is going to development the civilization. Rishiové tenkrát byli schopni napsat něco i o vašich budoucích aktivitách, byli schopni vidět, jakým způsobem se svět změní do budoucna. Because the ancient time manners the civilization is there, that's why they know about the solution in which part is going to development, how the people, this man is going to, how his lifestyle, like a modern man or like a normal man and everything.
Také byli schopni říct, jaký bude životní styl každého jedince v kterékoliv části světa. This man is going to born in this type of families, so in that time this family's situation is like this. Třeba v jakém typu rodiny se člověk narodí, jaká tam bude situace. So he is going to this type of lifestyle. A jaký životní styl bude mít ten člověk? Everything rishis know, they are written in the palm leaves. A rishi to všechno věděli a napsali to do palmových listů. Čili by vám odpovězeno, že obraz rishi je vlastně obrazem té civilizace, které vznikaly. Na jménu nezáleží, záleží na obsahu. Co v ní bylo, nebylo. Může se v Indii stát duchovním i člověk z nižší kasty, třeba té nejnižší? Here spiritually is not here like rich man and poor man. Here is not way. Whoever has the knowledge, everybody come to the spiritual. Duchovnost není o tom, jestli je někdo bohatý nebo chudý, ale jestli nalezne tu cestu. So spiritual is not like to give the money and get spiritual. Duchovno neznamená dávat peníze a získávat duchovní. Nedá se koupit. This is your soul related, automatically it is produced in your life. Souvisí to s vaší duší a ty věci se potom stanou automaticky ve vašem životě. Automatically you are connected to the universe, you get message from the universe. Nobody teaching to you. Vy jste automaticky spojeni s univerzem a můžete od něj získávat poselství. Nikdo vás to nemusí učit. Just after you get involved in the spiritual, so you know about some philosophy and you will make some, it's not like study lots of books, then make philosophy. So automatically the man is going to do some new philosophy. A není to o tom nastudovat si v nějakých knížkách filozofii. Je to o tom přímo praktický duchovní cestou. So that's why whenever in the spiritual, no poor, no rich. A proto v duchovní, proto se v duchovní oblasti nerozeznává bohatství nebo chudoba. Everything will destiny. Všechno je to o osudu. Existuje také, řekněme, švěřba nebo poznání o Indii, jakým směrem Indie jde, jestli to jde směrem dolů jako ostatní svět, nebo jestli je to cesta vzhůru. A proč, když může znát budoucnost palmových listů, čili proč se nezmění, když má palmové listy? Is there also a prediction for India? And if there's any prediction, in which direction is India taking? Towards development? For the prediction? Yeah, like if there's any prediction for India. It's not like the like this the only the same prediction. So it is depend the ruled people. So which period is going to development? Which period is going to problem with the terrorism and weapons? And which period is the development period? It's different period. It's not going to continuously like a developments. Nebude to cesta vzhůru přímá. Vždycky záleží, v jakém období se zrovna Indie nachází. Jestli je to období terorismu a nějakých nepokojů. So it's like depends the period. Some period is going to problem with this type of problem. Some is going to good developments in this type. Vždycky záleží na období. Některé období je horší, v jiném období zase nastává vývoj kupředu. Now so we tell this prediction about the who is the ruled person. That basic answers. A předpověď se říká opět jenom člověku, který je nějakým způsobem zodpovědný. Za vývoj té státnosti nebo té země. Jsou listy, obsahují listy také informace, které vedou k zdravotní pomoci, či pomáhají v nemoci? Yes. Ano. Could it help people? Yes. Yes. Who have the problem, and what type of problem, and what is the medicine, ancient medicine. Může tam mít, kdo bude mít problém, jaký typ problému bude mít a také případně lék, kterým se dá pomoci. I když na minulé přednášce se znělo, že to bývá už nesložité, protože v době psaní listů byly
přítomy rostliny, které už dnes nejsou, a tak je tu problém s přesným překladem. Pokud by knihovna Pavlových listů zanikla, jako například Alexandrijská knihovna, vznikla by nová, a pokud ano, na stejném místě, je zde nějaká vazba, souvislost? Was destroyed, for example, like in Alexandria in ancient time, that library was burned down by fire. So what is something like this? What if it happened to Pavlovich's library? Would there be a new library in that case? Maybe when all the world is going to destroy, then reproduce, then maybe the next species and everything coming. Možná, že jakmile bude zničen celý svět a znovu obnoven, tak přijdou noví rešijové a nová knihovna. Děkujeme, to není dneska odpověď. Pardon, to jsem zapomněl. Může se vykladač číst sám sobě, anebo musí číst ten výklad pro něj osobně nebo jiný? Can you do a prediction for yourself, or is it necessary that someone else is doing Yes, somebody, anybody. It is easy. If I am also get, then I get the points. Otherwise, any other man is getting my leaf, so they give the prediction. Pokud se on sám ke svému listu dostane, tak je to možné. Pokud by ten list měl někdo jiný, tak mu může udělat předpověď. So when I am searching, it is possible to get the palm leaf, then I get the prediction from the palm leaf. Takže pokud hledá a najde svůj palmový list, pak může mít i sám předpověď. Tak, začneme ještě s poslední. Slyšel jsem, že až zničíme Zemi, pozitivní lidé se přemístí na jinou zem, do jiné dimenze. Zvířata už jsou přemístována. Když bude velká katastrofa na Zemi, big catastrophe. Budou lidé přemístěni na jinou, do jiné dimenze nebo na jinou planetu. Včetně zvířat, že pryč jsou již přemístěvány. Including animals. And here is written that it's already happening. Is it possible? You don't understand. Zdali myslí, že je možné, Do you think that it is possible that pokud zničíme Zemi, if we all destroy Earth, že lidé budou přemístěni do jiné dimenze? People will be transmitted to some other dimension. Some certain group of people would go to other dimension, to other space, to other Earth, possibly. Do you think something like this is possible? Maybe possible. Yes. Možná, že ano, záleží na osudu. A také jakým způsobem? Protože duše je nesmrtelná na rozdíl od našich těl. A je s otázkou, jak mnoho záleží na těle v případě času, který je stálý. Žádná destrukce není. Vždy je pokračování, vždy je zem. Přestože je zničena, tak přesto je stále. To zničení je v jisté rovině osudu, ale v jiné ta zem pokračuje bez této události. A tak i možnost zrození do dalších těl je nekonečně stálá. Čas není. Je migrace národů záležitostí karmy a těm, kterým bylo ubližováno, se nyní nám to vrací, jakoby? Currently big migration is going on all over the world. Yes. So is it also connected to karma? Yes. Čili karmická vazba. Prý žijeme v duté zemi a vše okolo nás je vytvořená iluze.
je možné, že žijeme v té zemi? Is it possible that we're living in earth that has no inside? No inside. It's just like an illusion for us. Yes. Yes. So is it possible that everything around us? Yes. I musím je to bez zespoň. Teď je otázka, jestli toho ta duta je. Příští leto letím na severní pól nebo na jižní. Já vám pak povím. Kruhy v obilí, čili agrosymbols, nás tím upozorňují na nebezpečí rozpoutání třetí světové války a nabádají Čechy k sjednocení našeho národa. To ale není docela otázka pro Polany, ale dobře. Agrosymbols? Upozorňují na rozpoutání třetí světové války a nabádají ke sjednocení. On žádné ty kruhy neviděl, nebo je studoval. Have you ever seen any symbols like that, like circle symbols? V České republice nebo ve světě? Have you ever heard about this phenomenon? Čili tyto kruhy v České republice neviděl a tedy těžko si může udělat i názor na... Je to obtížné. Nerozumí, jaká je otázka. Ano. Či to je to důležité otázka? Ano. No je to spíš oznámení, než otázka. A ta zatel se ptá, zda je to možné. Je způsobu jako ten... The person is asking, yes. Is asking if it's possible. If it's possible that something like this... If it's possible that some phenomenon like this exists. Exist in India, this phenomenon? First I want to find. What is the question? Nejprve se rozumím tomu, co je za otázka. Ano, a prosím, ano. Řekni, že je pole. You have a field. Yes. And obilí. Plants, yes. Yes. A přes noc. And overnight. Overnight. Se na něm objeví obrazy. Overnight appears some pictures. Some symbols. Obilí. Yes. What type of symbol? Jaké symboly? Někdy jsou velmi složité. Sometimes very very difficult. Very very. Yeah. Difficult means that is a unknown or unknown. Symbol already you know, I don't know. Jestli ty symboly známe nebo neznáme. Začínáme jim rozumět. We're starting to understand them. These symbols. Still in your life, you are not like this symbol. No, jakože v životě jsme se s nimi ne. No, standard, history, cults, a tak dále. Staré kultury. Maybe some ancient cultures, but for our culture this is something new. Tam je něco podobného, ale také ne. Jsou to vlastně opravdu symboly, ale nové symboly. It's like new symbols. In the field. Yes, in the field. Okay. New symbols. What is the question now? A teď jaká je to? Jestli je možné, aby tam skutečně byly informace o budoucím vývoji. If it's possible that inside or yes. In that symbols. This is an instruction from the nature. To jsou také přírodní instrukce. Přírodní instrukce, jestli, no, tak to možná říct. So please take it, you don't want to disturb the nature. You don't disturb me. If you disturb me, then I am disturbing you. Má to být takové varování, abyste neničili přírodu, to, co je kolem vás, zem. Protože pokud to budete ničit, tu zem, tak ona zničí vás. 28.9. prý dojde k silnému toku světelné energie na naší planetu. To je zanedlouho. Ne? Co? Zrovna poletíme to beru.
My zrovna poletíme. Ne, 9. 28. 9. Není měsíc. Září. Kam poletíme? Ach, tam je. Za 3 měsíce berem. No, light, very, ale to za 3 měsíce berem. It's like full moon day in Aries. Yes. In Aries. Actually, on 28th is a full moon day. Normálně mývá 28. úplně. Ano, ano, yes. 28 je full moon day. So what is the question? Já už ani nevím. 28 je full moon day. This is confirmed. Je to konstatování. Zeptejme se na vliv zatmění na duchovní svět. Pro duchovno. So what they are, the moon is from the Mars, as moon is from the... The question is, how about spiritual energy during that particular day? So all the full moon day, this is a very spiritual day. So whenever you want anything related to spiritual, so you can start at the full moon day. Úplněk je velmi duchovním dnem, takže když chcete začít něco nového v duchovní oblasti, tak úplněk je vhodným dnem. So and also besides that, so the moon is going to full. So when in this time you can start spiritual, not only the spiritual, any other work. You're going to start this, all your work is going to full. Jakmile je měsíc v úplnu, tak to neznamená, neznamená pouze práci v té duchovní oblasti, ale cokoliv nového ve vašem životě začnete, tak to potom bude dokončeno. So and also in the full moon day, so we want to get the moon light in our body. The energy. Yes. A vlastně v tento den chceme přijímat energii do našeho těla. So it will give you more energy, spiritual energy for you. A přinese vám to více duchovní energie. So that's why whenever the full moon day is connected to spiritual. A úplně kdy vždy spjat s duchovní oblastí. So in India, every month we have the spiritual ceremony. So all the spiritual ceremony only on the full moon day. Proto se všechny duchovní obřady v Indii konají právě o úplňku. So that's why spiritually the full moon day is connected. A je tam úzká souvislost s duchovní oblastí. And also in the month of April, one full moon day, that is we are called super moon day. A taky vždy v dubnu za úplňku, jak to se jmenuje, super moon means, so beside the another month, in that particular month only, so more bright. To je takový super úplněk, že přesně v tento měsíc je ten měsíc nejzářivější. So in that whole night people are not sleeping. A celou noc lidé nespí. So everybody in the temple. A všichni jsou v chrámech. So there are all the spiritual activities and anything related to spiritual. A provádí duchovní aktivity a vše, co je spojené s duchovní oblastí. So most of the people in the street and the temple everywhere. A většina lidí je v ulicích a v chrámech. Yes. Anebo obchází jeho načinama. Or they are coming around Anachal mountain. So in that day, in Thiruvannamalai, I don't know who are now here, Thiruvannamalai. So in that mountain, people around it is, I think, 14 kilometers, 16 kilometers. So whole day, they are walking the mountain and also no wearing shoes and anything. A v tento den v Thiruvannamalai, což je oblast v jižní Indii, se obchází hora Arunachala a provádí to bez bot. So there whenever the full moon day is connected to spiritual life. A měsíc úplně měsíc v úplňku je vždy spjat s duchovním životem. Yes. Přirozený řád přírody. The natural. Yes. Yes. Mohu vás poprosit, abyste na chviličku uzavřeli oči a uklidili své duše. Čili zavřet oči a my se s vámi rozloučíme. Oh.
se vám hezky daří, ať vás Pán provází, nacházíte pravdu světa takovou, jaká je, ať jste odváděni k objevu a přiváděni pravdě. No, ale jak osud dovolí, jsme jenom malí, tak hodně štěstí. Naschledanou. Děkujeme za vaše otázky. Děkuji Paládinu za jeho vzácnou návštěvu a ochotu se s námi podělit o svůj život, svou duchovnost. A o své bratrství. Tak.